Letní E3-kový období je za náma. Viděli jsme všechny herní konference a já bych se s váma teď chtěl podívat na to, co bylo na letošní E3 nejlepší, ale i to, co se podle mě úplně nepovedlo. Pro mě bylo asi úplně největším překvapením a rozhodně příjemným překvapením oznámení Gears of War E-Day, který jsme viděli na úplný záběr Xbox Games Showcase. Zatímco všichni očekávali Gears 6 podle několika leaků a odhadů, což je plánovaný závěr té druhé trilogie od The Coalition, tak místo toho Microsoft oznámil prequel, který nás dostane 14 let před události Gears of War 1, tedy úplně první hry, a budeme si vůbec poprvé moct prožít takzvaný E-Day nebo Emergence Day, český den vynoření, což je okamžik, kdy na planetu Sera, lidmi obývanou zemi, hodně podobnou planetu, najednou zaútočí invaze lokustů, česky Serančat. Protože do téhle chvíle tenhle příběh, tyhle události byly samozřejmě zmapovaný, ale ne ve hrách. Známe je jenom prostřednictvím komiksů, které jsou mimochodem ale taky super, protože se na nich podíleli samotní scenáristi z Epic Games. Nejde ale samozřejmě jenom o ten den vynoření. Hlavními protagonisty budou tak jako v Gears of War 1 a několika dalších dílech Marcus Fenix a Dominic Santiago, tedy ty dvě hlavní ikony původní trilogie. A právě příběh Markuse a Doma, to jejich přátelství, postupný vývoj lojality a spojenectví, který konec konců o několik let později skutečně zachrání planetu Sera od těch hnusných lokustů, bude tím hlavním tématem. Protože se vracíme 14 let před ten úvodní díl, tak oba jsou ještě tak trochu zelenáči, i když jde o jedny z hrdinů takzvaných pendulumských česky kivadlových válek, tak ale pořád údajně na to, co je čeká, nemají být připravený. To ostatně ilustruje i ten zatím jediný oznamovací filmový trailer, ve kterým Markus bojuje s jediným lokustem v podstatě na život a na smrt, což je podle mě něco, co by jeho starší verze zvládla s jednou rukou za zádama, ale v tomhle případě jde o boj, který může a nemusí vyhrát. Ten trailer podle mě tak trochu mezi řádky navíc ukazuje, že by E-Day mohl být ve své podstatě tak trochu takový reboot nebo soft reboot celé série. Samotní autoři dodávají, že změnili design lokustů, aby byly ještě strašlivější, aby představovali jakousi noční můru, která bude děsit obyvatele planety Sera. A zároveň prostřednictvím i toho traileru naznačují, že ten příběh bude daleko temnější. Poměrně dlouhým a zajímavým článku na Xbox Wire pak taky poskytují různé střípky z neúplně hratelnosti, ale z toho, jak nad hrou přemýšlí, a pro mě osobně je potěšující třeba i to, že prozradili, že se nevydají cestou Gears of War 5, který přešel do otevřeného nebo spíše polootevřeného světa, a naopak se navrací ke kořenům, protože nás čeká striktně lineární dobrodružství, což opět by mohlo naznačovat takovej soft reboot. Takže i když mě ta druhá trilogie od The Coalition rozhodně nechytla za srdce, tak jako ta originální původní trilogie od Epic Games, s E-Day právě díky tomu možnému nebo spíše už v podstatě reálnému návratu ke kořenům jsem z tohoto oznámení zatím hodně nadšenej. A vzhledem k tomu, že si zahrajeme za Markuse a Doma, věřím, že se vrátí i ikonická kooperace, která patří k tomu nejlepšímu v rámci série, a minimálně ten gaučovej koop formou split screenu byl vždycky skvělej a těším se na něj. Co je zatím trochu lehce negativní, ze hry jsme viděli zatím pouze filmečkový trailer, i když byl údajně v engineu hry. To znamená, že ani letos, pravděpodobně ani příští rok, si já osobně myslím, Gears of War E-Day ještě nevyjde. Mým dalším zlatým hřebem letošní E3 není hra, ale jenom v uvozovkách jenom DLCčko. Ovšem pro mě z jedný absolutně nejlepší her loňského roku. Na Summer Game Festu bylo oznámený příběhový rozšíření Night Springs pro Elena Wake 2, což je první ze dvou plánovaných DLCček, a nejenom, že ho autoři oznámili, za pár hodin rovnou vyšlo. Night Springs se, jak už název napovídá, inspiruje seriálem Night Springs, který se vyskytoval už v prvním dílu Elena Wake, hraje podstatnou roli i
ve dvojce a nabízí tři v podstatě samostatné epizody a v každý té epizodě si zahrajeme za jinou postavu. Pointou právě tady toho DLCčka je propojení celého Remedy Connected Universe, nebo chcete-li Remedyverse, což se autorům povedlo naprosto skvěle. V jedné epizodě si zahrajeme za Jesse Faden, což je hlavní postava série, teď už v podstatě série, když je oznámený i druhý díl série Control, což je ředitelka úřadu pro řešení nebo zkoumání paranormálních jevů v našem světě. A zároveň jde o vlastně takový oplacení laskavosti, protože v Control 1 bylo DLCčko AVE, který Control propojovalo se sérií Alana Wakea, no a teď se to děje v podstatě opačně. Ještě dodám, že Jesse Faden, tak jako v prvním díle Control, hledá svého ztraceného bratra, ale je toho samozřejmě daleko víc, ještě se k tomu trošku vrátím. V další epizodě si pak zahrajete za servírku Claire, kterou můžete znát už z prvního dílu Alana Wakea, měla takovou větší vedlejší roli i v druhém dílu a vlastně vůbec poprvé v sérii Alan Wake jste ji mohli vidět právě v jedné epizodě fiktivního seriálu Night Springs. V této epizodě bude mít za úkol, protože velká fanouška Alana Wakea, spisovatele, si vezme za úkol ochránit ho před kritiky, což udělá po svým s brokovnicí v ruce. O čem chci mluvit hlavně je třetí epizoda, ve který si, to vypadá, zahrajete na první pohled za šerifa Breakera, což je postava z Alana Wakea 2, ale ve skutečnosti hrajete za herce Jacka Joyce, což je reálný herec z našeho světa, který hrál jak v Alanu Wakeovi šerifa Breakera, tak i jednu z hlavních postav ve hře Quantum Break, kterou Remedy vytvořilo pro Microsoft. Řada fanoušků si právě myslela nebo doufala, že prostřednictvím šerifa Breakera dojde k jakýmusi propojení Quantum Break a Remedyverse, protože doteď to bylo tak jako jenom napovězený mezi řádky. Remedy totiž oproti všem svým ostatním hrám nemá ke Quantum Break vlastnický práva, ale to, co udělalo Remedy, to je v podstatě pravý opak. Vývojáři ukázali, nebo celý studio ukázalo, že mají opravdu koule, a ačkoliv to vlastně žádným slovem důkazně nepadne, celá ta zhruba hodinová epizoda je čistě o tom, že Quantum Break se propojuje nejenom s Alan Wakem, s Control, ale s dalšíma hrama a zároveň vlastně vysvětluje celý to fungování Remedy, Connected Universe a alternativních světů. Vysvětluje, jak vznikl úřad pro vyšetřování těch paranormálních aktivit v Control, vysvětluje, kdo je Verlyn Dorr, kdo je Jesse Faden a tak dále. Je to prostě, řekl bych, na jednu stranu takový trochu mindfuck, budete z toho naprosto odvařený, ale nenapadá mě lepší způsob, jak by mohli vývojáři z Remedy to Remedyverse nějak jako ucelit, vysvětlit, a je fascinující, že to zvládli prostřednictvím jedné zhruba hodinové epizody, do které se ale budete, myslím si, určitě vracet, protože toho nabízí opravdu hodně. No a posledním velmi příjemným překvapením z mojí strany je oznámení nového Doomu s podtitulem Dark Ages. O tom jsme věděli už před samotnou Xbox konferencí, takže vlastně odhalení té hry nebylo žádný překvapení a já osobně jsem byl vlastně i lehce zklamaný, protože z těch leaků jsme věděli, že Dark Ages se bude inspirovat středověkou tématikou, a z toho traileru jsem to úplně necítil. Když jsem si pak četl nějaký informace od vývojářů, tak už jsem ty některé jemné nuance nebo tu inspiraci tou středověkou tématikou poznal a nacítil, viděl v tom traileru, ale to vlastně není to, o čem chci mluvit. Autoři se z Doom Dark Ages chcou vrátit zpět ke kořenům. Opět tady mluvím o nějakému návratu ke kořenům, ne že bych neměl rád nové věci, ale samotní vývojáři vlastně svým způsobem uznávají, že předchozí díl Eternal se trochu odchýlil od té tradiční hratelnosti, a jak já, tak i oni dodávají, že to vlastně nebylo jako nutně špatně, ale Doom prostě představuje něco jinačího. To znamená, že pokud Eternal byl víc vertikální, než byl tradiční Doom, to znamená, že jste skákali prostě po různých kladkách, byli jste hodně rychlí, tak
Dark Ages se má vrátit spíš k nějaký horizontalitě, máte být daleko pomalejší, ale za to podstatně silnější. Vývojáři to docela trefně připodobňují tím, že pokud jste v Eternal byli stíhačkou F-22, tak v Dark Ages budete tank Abrams, což je skvělý, zajímavý, ale skvělý přirovnání a mě osobně dává velkou naději, že by prostě Dark Ages mohl být zase o trošku víc tradičnější Doom. Jak už si můžete všimnout z toho samotného traileru, tak ty střely protivníků, všechny možné projektily budou sice daleko víc smrtící, ale budou pomalejší, takže se jim budete moci vyhýbat. Navíc budete mít štít, se kterým se budete moci nejenom bránit a krýt se proti těm projektilům, ale používat ho i různýma dalšíma způsobama. A co mě naopak trošku zneklidňuje, je to, že autoři chtějí udělat ještě větší arény, které nebudou mít limit počtu nepřátel, což je u mě trošku v rozporu právě s tím návratem ke kořenům, protože ty původní, úplně původní důmy byly spíš koridorovky a ne arénovky, i když to bylo daný jasně spíš nějakým tehdejším technickým omezením, ale přece jenom bych se osobně do těch obrovských arén zase tolik nepouštěl, ale uvidíme, co z Dark Ages autoři vymyslí. Závěrem téhle části videa bych chtěl vypíchnout ještě pár dalších pro mě skvělých okamžiků, jako byl třeba druhý trailer, druhý s gameplay záběrama na Kingdom Come Deliverance 2 v rámci Summer Game Festu. Ten trailer prostě na mě působil naprosto světově a i když mám nějaký osobní bias, protože se na hru prostě těším a fandím ji, tak čistě za mě osobně skutečně šlo o trailer na hru světových rozměrů. Ta ukázka měla skvělou gradaci, vynikající hudbu a ta špetka humoru byla přinejmenším osvěžující. Moc se mi taky líbil trailer na druhýho Stalkera, který víc představuje originální ukrajinský dubbing, který já osobně si rozhodně zapnu, protože naprosto ve většině případů platí, že ten originální dubbing, ať už jde o japonský nebo právě ukrajinský, vám dá daleko větší vtažení do hry, navíc Stalker bude mít český titulky, takže tady není o čem. Trailer navíc ukázal další střípky příběhu a připomněl, že větvice nebudou jenom hlavní příběhový mise, ale i ty vedlejší, který právě ovlivní pak směřování těch hlavních misí. A že hra, to už teda v traileru nebylo, a to připomínám já, hra bude mít 4 rozdílný samostatný konce. Stalker vychází 5. září, bude od prvního dne v Game Passu a já se na hru moc těším. Další dvě moje vypíchnutí jsou už opravdu osobní. LEGO Horizon Adventures, pro mě spojení mých dvou oblíbených značek, LEGO her a série Horizon. Myslím si, že právě Horizon se pro LEGO hodí tím, že ačkoliv jde ve své podstatě o vážnou postapokalyptickou survival hru, tak samotná Aloy je často vlastně vtipná, sarkastická a myslím si, že z tohohle scenáristi můžou vykřesat docela dost. Navíc jde o skvělou hru, pokud si chcete zahrát něco se svýma dětma. Zbudil ve mě taky velký naděje novej skvělej trailer na Harry Potter Quidditch Championship. Hlavně díky tomu, že vlastně připomněl, že hru vydává vydavatelství Warner Bros., to znamená, že vývojáři mají kompletní licenci a ve hře tak uvidíme Harryho Pottera, Rona, Hermionu a další postavy. Co se týče hratelnosti, jsem zatím takovej lehce na vážkách, účastnil jsem se playtestu, ale z něho nebylo možné zveřejňovat žádný záběry ani informace. Myslím si, že hra se bude hrát hodně dobře, mě bavila, jenom si zatím nejsem jistý nějakou delší znovu hratelností, ale to uvidíme až po vydání hry. Rozhodně se ale na Quidditch Championship těším, protože když teď fanoušci Harryho Pottera nemají co hrát, i když se začíná spekulovat o Director's Cut edici Hogwarts Legacy, tak právě Quidditch Championship by mohla být taková dobrá příležitost na vyplnění pauzy mezi Hogwarts Legacy 2. Samozřejmě ne ze všeho jsem byl na letošní E3 úplně odvařený a překvapený, přišly samozřejmě i nějaký zklamání. Kdybych měl u letošní E3 nějak zhrnout, tak byla taková pozitivně průměrná nebo lehce nadprůměrná.
prostě ten letošní rok, potažmo první půlka příštího, nebo z toho, co víme o příštím roku, je prostě takovej průměrnej, ale dobře průměrnej. A je to samozřejmě normální. Každý rok nemůže být plný velkých herních překvapení a vydání obrovských stříáčkových her, na který čekáme 10 let. To jsme si zažili v některých předchozích letech a teďka prostě musíme vytrvat a i tak jsou ty nadcházející roky, nebo ten letošní rok a příští rok plný skvělých her. Jenom je to prostě takový čistě za mě lehce nadprůměrný. Co bylo ale na letošní E3 spíš podprůměrný, tak byla za mě vlastně ta úvodní konference Jeffa Keighleyho Summer Game Fest. Pro mě byla příliš dlouhá, velkou část nezajímavá, hlavně kvůli tomu, že tam prostě nebyly velký, zajímavý, důležitý a podstatný hry. Sem tam bylo nějaký pěkný oznámení, ale všeho všudy to byla trochu nuda a co tak sleduju reakce hráčů, ale i novinářů, tak nejsem úplně sám. V tomhle směru pro mě byla vlastně zklamáním i konference Ubisoftu. Vlastně ne, že by byla špatná, viděli jsme tam spoustu skvělých her, ale zklamáním je pro mě spíš kvůli tomu, že nebyla tím, čím mohla být. Víme totiž, že Ubisoft pracuje na zajímavých hrách, Division 3, novej Splinter Cell, vůbec nic jsme neviděli z asi nejdýl vyvíjený hry Beyond Good and Evil 2. Zkrátka Ubisoft má v rukávu hodně S a překvapilo mě, že je na letošním Ubisoft Forward prostě nevytáhl. Osobně jsem taky čekal třeba nějaký menší pokouknutí na Assassin's Creed Hexe, proč teda vlastně hru oznamovali tak dopředu, když nám oni nechtějí teďka nic říct. Stejně tak jsme se nedozvěděli, jak vlastně bude fungovat, nebo co je Assassin's Creed Infinity, což je opět hub, který byl oznámený společně s Hexe, jestli se nepletu, což už je docela dávno. A právě Assassin's Creed Shadows, který se naopak dočkalo pěkný 20-minutový sekce, bude první hra, která v rámci Assassin's Creed Infinity vyjde. My ale doteď vlastně vůbec nevíme, jak Infinity bude fungovat a přesně o co půjde. Takže ne, že bych byl z Ubisoft konference zklamaný, ale rozhodně za mě mohla být ještě lepší. Abych ale vypíchl aspoň jednu jedinou hru, tak a nechci teď naštvat fanoušky Hvězdných válek, pro mě nejde vyloženě o zklamání, spíš takovej zdvižený prst nebo jakousi nejistotu, jde o Star Wars Outlaws, který na mě působí jako směsice her a herních mechanik, který jsem už viděl ve spoustě her, a tady je to vlastně jen takovej do sebe poskládaný myšmaš. Což samozřejmě nemusí být špatně, pokud autoři ty prvky použijou dobře, tak se vlastně proti tomu nedá nic říct, protože to bude zasazený do originálního světa Star Wars. Ale já z té herní ukázky prostě mám pocit, že se ta hra asi nebude hrát úplně dobře. Připodobnil bych to třeba na animacích při soubojích, kdy třeba přistupujete zezadu k nějakému nepříteli a zmáčknete tlačítko a ta vaše postava kejve se najednou sebou trhne, posune se o 20 cm vedle, aby se mohla províst ta animace a podobný další jemný nuance, který by měly být vyřešený vzhledem k tomu, že ta hra vychází relativně brzo, už za několik měsíců. Rozhodně ale nechci stahovat kalhoty před brodem a zároveň zrazovat fanoušky Hvězdných válek. Jak to tak bývá, musíme si počkat na vydání hry. To bylo za mě to nejzajímavější a zároveň v uvozovkách i nejhorší, když vidíte, že to nebyla vlastně zas taková žádná tragédie z letošní E3. Pokud nechcete přijít o další podobný videa, odebírejte náš kanál a mějte se hezky, ahoj.